Tak pojď, děkuji. Nedo! Máme ještě čas, ona ještě se rozsaž za hodinu, takže stejně přijde, že chvíličku, pojď. To bych se postavil. Dneska si prosím tě sedneš tady, jo. Ahoj, pojď. Na Oskara. Jo. Pěžu si vezmeš. Vítaj, kamarád. Děkuji. Děkuji. Všechno dobrý? Jo, dobrý, ty. Pak tam přijďte, jo. Zdravíte, čau. Ahoj. Čau. Čau. Ty jsi zase tak, když jsi napomněl. Pojďeme vybrat číslo. Vybrat číslo máš na výběr. Můžeš si vzít buď 5, anebo 29. Čau. Čau. Oh my goodness. Ahoj, čau. Čau. Ahoj. Čau, čau, čau. Ahoj. Borec, ty vole. Dobrý? 70? Co včera prohlídka, vole? Měl jsi běhatko? Ne, neměl. No tak to jsem měl taky, vole. Na to jsem přesně, vole. Já jsem to měl. Vítám tě. Právě ti. Jsi to nevšiml. Když budeš něco potřebovat, tak sem nechoď. Hele, chápeš to vzít? Nazdar. Premiére. Nazdar. Je to normální. A ty vole, sáčko si vzal, jo? To je jediný zápas, který jsem chytal. A oni dali pladničku. Ten Marko. Ale teď to je z tohle století. Čau. Dobrý všechno? Jo. Jo. Tyhle Puma, ty vole, ten přišel připravený. Co se týká čísla, poslouchej, já ti teďka zatím dám 5, tak během toho pobytu v Portugalsku pak si sedneme a vymyslíme, co nám zbylo za čísla. Mám nějakých 5 čísel. Dobře, já tu 20, no, to vypadá. Přijdu do kabiny a první vidím tebe, to mám pech. Na zdraví. Čau. Čau. Nenašel, vole. Mám na zdraví. Když se říká čau, vole, tady se říká vole. Ale Milane, tady Zdendo, zatím si... Vidět, že jsi kousek od Prahy, vole. Zdendo, tepláky si tadyhle vybereš, jak potřebuješ velikost. Jo. Sem se pak dává vycházka na další věci, kuchyňka, záchod, sprcha a... Kryokomora. Magazin, odpočívárna. Jsem tady. To čo, můžu mi počítat. 8, 12, 4, 6, 2, 7. Má se 8 chvíli podle mě. Nebo 7, já nevím. Možná 6. Vem 8. Ne, vem 12. Vidět, kolik má. Počítáš mu to tam? 7. 8. Jsme to počítali na kameře tam. Ti budeš za blbce, že nemůžu počítat, kam jsi pod tlakem, že? První video ze slávy nemůžu počítat. Vlzí kloboučky. Ne, ty neber, ty se vezmi sám. Košneš nějaký mladí. Nebo já je vemu. Košneš nějaký mladí. Měl si říct ještě, nebo já je vemu. A ty bylo filmačky plakou. Zaběhanej. Ty se jsi byl, ale... Hod. A další. A už vize má něco odkopáno, vole. Jeden dotek, 15 kotů. 32 kotů. Počkej, já říkám. Kotorem. Řekněte si vy. Ferrero. O, souhlas. No tak jo. On to byl první asi. Tak to bylo 22. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Švigi! Já to riskuju, že to budeš dávat. Tím dobrý, neměl jsem rekord. Tak je to všechno v pořádku. 4. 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